Fakulta strojní je jednou z 9 fakult Západočeské univerzity v Plzni. Postupně se transformovala do moderní otevřené vzdělávací instituce a stala se i uznávanou v oblasti vědy a výzkumu. Ve studijních programech připravuje vysoce kvalifikované odborníky, kteří jsou velice žádaní na trhu práce. Fakulta strojní patří k zakladatelským fakultám pro České univerzity v Plzni. Má víc jak 10 000 absolventů, kteří našli pozici v úspěšných strojírenských firmách, výzkumných centrech, službách jak v Čechách, tak v zahraničí. Na fakultě strojní lze studovat bakalářské, magisterské a doktorské programy na 5 katedrách. Každá z nich je zaměřena na jiný obor. Záleží na uchazeči, jakým směrem se chce do budoucna profilovat. Zaměřit se mohou například na konstruování výrobních strojů, dopravní či zdravotní techniky, technologii obrábění, 3D tisk, programování CNC strojů, materiálové inženýrství, konstruování energetických strojů či na modelování procesů pomocí virtuální reality. Konkrétně se nacházíme v našem zařízení pro virtuální realitu, kde testujeme a vyvíjíme nové aplikace v průmyslovém odvětví. Právě tato technologie se rozvíjí čím dál tím více, takže uplatnění je vlastně v jakémkoliv oboru, ať je to stavebnictví, průmysl, téměř všude. Fakulta disponuje nejen moderním vybavením, ale i špičkovými laboratořemi, kde si mohou studenti vyzkoušet své teoretické znalosti v praxi. Jsme v laboratoři experimentálního obrábění. Tady ta laboratoř je vybavená moderním strojem pro víceosí obrábění a je tady řada experimentálního vybavení. Tato laboratoř je hlavně určená pro studenty 5. ročníků. V posledních letech je nejvíce skloňován pojem průmysl 4.0, tedy jednoduše řečeno nahrazení lidské činnosti stroji. Studenti se zde seznámí například s kolaborativním robotem. Ten je naprogramován tak, aby byl schopen spolupracovat s člověkem v jednom provozu. Pravděpodobně znáte klasické průmyslové roboty z automobilek, kteří různě šroubují, různě svařují. Tak ti musí být oklecovaní, musí být oddělení od lidských pracovníků. Oproti tomu ten kolaborativní robot, kterého máme zde, tak ten s nimi může přímo spolupracovat. Takže ten má určitá čidla, když dojde ke kontaktu, zastaví se, případně když jsou umístěny kolem něj i kamery, tak může zpomalit svoji činnost, když se pracovník přibližuje. Fakulta strojní disponuje i vlastním výzkumným ústavem, který zde působí od roku 2011. Pro studenty je určitě zajímavé to, že v těch vyšších ročnících už se můžou podílet na řešení výzkumných úkolů, můžou se podílet na řešení věcí v rámci například diplomových prací anebo účastí na projektech. Tato fakulta se může pochlubit četnými úspěchy svých studentů, kteří se pravidelně umisťují na předních příčkách nejrůznějších soutěží na republikové úrovni. Každý rok úspěšně ukončí bakalářské či magisterské vzdělání 130 absolventů. Přesto poptávka po takto profilovaných odbornících je mnohem větší.